jsem zase já, Alenka z Trendy Bedínka, a dneska jsem tady s dalším videem. Určitě se divíte, proč mám tak divný hlas. Omlám se, ale já jsem trošku nemocná, takže za to se moc omlám. Prostě jdeme na video. Takže určitě se divíte, proč tady jsem já a mé staré videa. No, je to proto, protože bych vám něco chtěla říct. Určitě jste to poznali podle názvu. Takže používám se teda videa, protože ještě nikdy jsem nedělala to, co se hodlám dělat příští týden. A nebo možná i tenhle ten, ale spíš to hodlám dělat až ten příští. Takže budu dělat to, že budu natáčet svůj úplně první livestream. Ano, budu natáčet svůj úplně první livestream. Jsem na to strašně natěšená a trošku se zároveň bojím, protože jsem to fakt nikdy nedělala, ještě moc to neumím, takže když tak se budu moc omlát za to, že to bude trošku divný. A natáčím toto video, protože bych vám to chtěla dát vědět, abyste na to byli připraveni. A zároveň to natáčím proto, protože vám chci vás o něco poprosit. Já nevím, v kolik vám končí škola, v kolik máte čas, ani který den byste to tak rádi viděli. A právě proto bych se vás chtěla zeptat, který den a kterou hodinu byste chtěli, abych vytvářela livestream. Posoudím to podle toho, kdo v jakou hodinu končí školu, anebo do jakou hodinu má prostě čas. Pokud někdo nechodí do školy, jako například já, tak vám klidně napište, anebo máte celý den volno, tak prostě napište, tento den mám celý den volno, prosím, udělejte v ten den. Pokud chcete, abych to udělala třeba v sobotu nebo v neděli, tak stačí jenom napsat do komentářů. To je tak nějak všechno, co jsem vám chtěla říct, protože jenom chci, abyste na to byli připraveni, protože já fakt nevím, kdy máte čas a chci, abyste to viděli. A budu natáčet i s někým, neřeknu vám s kým, aby to bylo překvapení, nebudu říkat ani kolik lidí to bude, ani nic takového, a taky nebudu říkat, co budu natáčet. Pokud to chcete vědět, musíte se mě normálně zeptat dolů v komentářích. Takže já moc doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like, popřípadě aj ten odběr a nezapomeňte napsat dolů do komentářů, který den máte volno a kterou hodinu chcete, abych natáčela livestream. A takže uvidíme se u dalšího videa. Ahoj! Feeling so small, watch the clock ticking off the wall.